pět děsivých videí, u kterých se radši schovejte pod peřinu. Tato skupina youtuberů se rozhodla prozkoumat opuštěný sirotčinec někde v Mexiku. Říká se, že duše dětí v tomto sirotčinci údajně straší. Prvních pár minut prozkoumávání probíhalo úplně v pohodě. Do té doby, než se stalo tohle. Sledujte. Oye, otra cosa que hay que recalcar en las paredes, están rayadas así como cosas de invocaciones. Sí. ¿Cómo les digo? O sea, ¿Qué? Pasó algo allá, güey. Se vio como una sombra. ¿Dónde? Allá al fondo. ¿Al fondo? Sí, sí. ¿De qué lado? Sí. ¿Qué? ¿Qué pasa? Güey, se vio clarito, güey, una sombra. ¿Dónde? ¿Dónde? Allá, güey, al fondo. ¿Dónde? Buenas noches. Při tomhle prozkoumávání slyšeli zvuk skleněné lahve, jako by spadla. Vydali se tedy po stopách tohoto zvuku a mezitím jeden z autorů natočil tento děsivý stín. Tohle velmi znepokojivé video pochází z TikToku. Sledujte. Kiel? Autor tohoto videa v noci prochází svůj dům. Z tohoto záznamu jde vidět, jak mu někdo nebo něco klepe na dveře. Když je ale otevře, tak nikdo za nimi není. V tomto videu nejsou žádné střihy. Pokud by toto video bylo fake, tak člověk, který na ty dveře klepe, by měl dost málo času na to někam utéct. Co si o tomhle videu myslíte? Dejte mi vidět v komentářích. Skupina kamarádů se vydala prozkoumat neznámou budovu na neznámém místě. Prvních pár minut probíhalo úplně v pohodě. Do té doby, než se stalo tohle. Po několika minutách prozkoumávání tato skupina kamarádů slyšela křik nějaké holky. Autorka videa od té doby žádné video nevydala. A není dodnes jasné, co za křik to bylo. Co si myslíte? Je toto video skutečné? Nebo se jedná o fake? Tyhle dva kamarádi ve svém autě natáčeli nějakou hru. Pravděpodobně šlo o challenge. O chvíli později si před svým autem všimli nějakého divného košíku. Tohle autorům nedalo a rozhodli se tento košík prozkoumat víc zblízka. Potom, co to udělali, toho asi hodně litovali. Chase me to dash? Yo, guys, this is so freaking weird. Like, what the hell? Is this? Oh my god. Bro. Yo, CF, what is this? Yo. It's like a basket. Bro, touch it. Night ever. Like, so far this Dairy Queen has been absolutely going crazy. Like, the lights are flickering and stuff like that. Yo. What the hell? Yo, what the hell is that? It's demented, man. Boy, what the f- Hello? Yo. Yo, let's go. Hello? Yo, we can't leave. Dude, wait, hello? Dude, let's go. Bro. But are you seeing this? Yeah, I see it. Let's go, man. What are you doing? Dude, it's moving. Yo, what the f- Yo. Oh my god. Yo, bro, there's nothing here, bro. What the fuck? Guys, yo, I don't know what the hell that thing was, guys. But literally, something is here, and we're trying to find it. Oh my god. Dude, you're bleeding. Bro, are you. What? What the fuck? Bro, why are you bleeding? I don't know. Yo, what the. How are you. Bro, what? Where the hell is this coming from? Yo. Okay, yo, we're getting the hell out of here right now, bro. We're literally getting the hell out of here right now. Let's go.
No! Oh my god, my god! What the freak is that? Holy s***! Oh my god, yo, yo, let's get the hell out of here, bro! Oh my god, what the freak was that? I když se pravděpodobně jedná o fake, tak musím říct, že kdybych něco takového potkal na ulici, tak bych z toho neměl moc dobrý pocit. Co byste dělali vy, kdybyste něco takového potkali? Dejte mi vědět v komentářích.